Takže dámy a pánové, já vás vítám v mém prvním partu, kde na hru Battlefield 4 beta v první části, v tom prvním partu se zaměřím na Battlelog, v druhé části, v druhém partu se zaměřím na multiplayer a ve třetí části se zaměřím na multiplayer, ale z pohledu diváka, ale o tom až později. Takže zde máte Battlelog, klasicky přátelé vpravo. Ano, opět se laguje, vidíte, ukazujeme to, že MacTeams je online, ale na Originu je offline. I když vlastně to ukazuje jenom na webu online. Řekl bych, že bych online. No, to je jedno. Potom tady máte, vidíte vlastní postup, už mi zbývá jenom trošičku tomu, abych byl první level. Tady o to máte, ano, bronzový balíček, zbraně. Reklama na předobědávku. Rychlé připojení k serveru, loadout, to je úžasná věc. Zde si můžete upravit zbraně mimo hru. Si řeknete, ano, úžasný nápad, ne, není to úžasný nápad. Kliknu na hru, kliknu si, ale tak si upravíme. A dám si tady to zaměření, savenu to, teď kliknu, mám na to zaměření. Zapnete hru a zaměření mít nebudete, je to nastavený tak, jak jste to nastavili ve hře. Takže to nastavíte čistě, já nevím, prostě jen tak. Urview, ano. Skill 41, killy, aha. Teď máte různé statistiky. Jde za co nejvíc hraju, medic. To je to jako voják, ale to se má jako podporu. Ribbons, stužky, medaile, zbraně. Příznámky, vehicle a kity. Tak jo, potom co máme, že jo, klasický muťák. Server browser, to je jasný, že jo, tady máte servery, tak si vyberete. Můžete to řadit, že jo. Podle pingu, podle počtu hráčů, nejlepší to asi podle pingu, že jste věděli, kde vám to si povrčí nejrychlejc. Do hry se můžete připojit, že jo, klasicky, vlastně jako za vojáka. Potom máte Commander Join, jasně, to připravený už na normální hru, vidíte. Pro betu to není open. A potom tady máte ten divácký mod, Spectator, kde jasně můžete sledovat, ale to až uvidíte v třetí části. No, oblíbené servery, tam nemám žádný a historie. Jsem se snažil hrát nějaký ty, co byly u mě nejblíž. Statistiky, jak na těch už jsem byl, jo, tady jsou tam ještě podrobný přímo se zbraní, ano, co si můžu odblokovat tím, super. To je, asi není třeba představovat, prostě statistiky. Unlocks. Track. Skarha. Zase můžu vybrat, přímo zase můžete vybrat, co si chcete odblokovat příště. Tak to nevypadá úplně tak blbě. To je celkem dobrý, si vlastně vyberete Bronze Battle Pack Thermal. Si to uděláme takhle. A to, co chceme vybrat tady z toho, blablabla, to nemám rád, blablabla. No a jak tomu nechat? Toto loadout, Everts, ocenění. Tady máte stužky a medaile. A Battle Packs, to přímo nevím, k čemu slouží. Chceme mě teď studovat. To byl mulťák, ono, historie. Potom tady máme mission. To je, když můžete založit vlastní misi, já to create mission. Tady vidíte, že jsem se o jednu pokoušel, ale nehrál jsem to. Vyberete si, jakou misi chcete, tady toho dost, lepší support, jo. Můžete ničit vozidla. A tady fakt toho spoustu. Tak já třeba teď klikneme na tady. Potom můžete si vybrat mapu. Ano, třeba any map, je to jedno, co vám to vygeneruje. Ale abych se zjistil, že to bude tahle ta mapa. Invite friends, jasně, vyberete, koho chcete pozvat. Tak, pro ukázku pozveme MacTeamse. Unlimited. My se můžete dát maximálně 7 hodin. Mission and after. Tak to mě zajímalo, který právě to dělal. Takže myslím, že asi to je hodina klasicky, takže se tak naklikáte, navolíte. No, to máte create. A počkáte, až vám to tady přijme. Mezitím se vám tady odpočítává čas. No zkrátka nuda. Nevím, k čemu to slouží, nic jsem to nehrál. Nevím, tady je to statistiky. Přátelé, to se nenačítá, fajn. City, města. To jsem mohl načíst, ne, fajn, tak country. Ono, pozor, tady se něco loaduje.
A koukám, že je to dělaný, že vás to zaměří přímo v Atlantiku. Ano, teď se mi naloudovaly jakýsi osoby. Německo. Ne, já jsem Česko. Zaměřím na Čechy. Fajn, už mi to tady někoho ukázalo. Ale já to chci poblíž Prahy. Fajn, tak najde se nějaký hráč, někdo z Prahy? Co? Když to teď zaměříme na City? Ano, máme tady, že můžeme prohlídnout někoho. Tady vpravo, vlevo dole. Můžete vidět, co to je za osobu, co to je za hráče. Statistika zase jenom, já nevím, k čemu to je, s někomu dobrý se porovnávat s přáteli. Koukám, že tady Maktim se to ani nezaměřilo. Šlo to, ale to je jedno. Tady mě to naloudovalo. Skiller F, super. A víc to vám mě asi neřekne. No. Všem způsobem je to i dobře. Fajn, skilly. Nejlepší, tady to nějaký frér Web Spell Abry. Tak se omlouvám, že čtu jeho jméno blbě. Potom tady máte asi se. Jenom, že tady jakýsi frajer Finn. Teď se přiblížíme. Máme spíš chtít vědět něco blízko Čech. Tak jistě, Polák nesklamal. Ano. Ale tohle to už je u nás. Tohle to je nějaký český frajer. Ústí, Ústecký kraj. Teď já nevím, jestli tohle to bych zrovna chtěl, třeba. Je to takový sporný, no. Podívejte se, ono vám to dokonce zaměří přesně do ulice Popolova, no. Takže teď vím, že jakýsi frajer, jméno na to nejde kliknout ani, ale prostě vím, že někdo v této ulici prostě vás to zaměří, je to, no a spíš bych, no to si bude ve svých podmínkách, ale bylo by fajn, kdyby se to dalo nějakým způsobem omezit, aby prostě, když člověk nechce, aby ho takhle sledoval, tak by to nebylo vidět. Fajn, se další skóre per minute. Fajn, skóre za minutu. Tento frér. Poranění. Němec. Kill the radio. Hodně velký okruh. Killy. No zase mám statistiky porovnávání mezi hráči. Rekordy. Imogi. 89. One kill need to advance to division 6. Fine. Friends. Maktim se první. No, možná protože to asi hrál víc než já. Tady. Kids and teams. Engineers. Dál, no, koukám, že to frčí v Africe. Support. Už Evropa. Snipři. Jasný. Komandr. Logicky nikdo. Ale auto. Cože, no to je zajímavý, sice to nelze hrát, ale zaměřilo nám to tady jakousi osobu v Kalifornii. Tak se podíváme, jen tak pro zajímavost, jakého že to cipa zaměřilo a kde ho to vůbec zaměřilo. Oregon Wilderness, to tu správně. A tady San Jose, Santa Clara. Takže už mu to zaměřil někde úplně v prdeli, někde v lese. Fremont, Harvard, Livermore. Tak na to, jako, že to teda nelze hrát, tak nějaký odvážlivec. On došlo ještě blíže. Ještě blíže to jde. Až takhle. Jistě, tak zřejmě i v lese. Amerika je natolik vyspělá, že je v lese, někde ve skálách, někde v naprosté pustině, aspoň doufám, že to je naprostá pustina, má internet a dokonce tam hraje Battlefield 4 beta jako commander, takže je to frajer. Jasně, Svodskore, no, Amerika, jak ten čekané, medici, repairs, to z tady fuku tady toho, no, weapons, tohle to jsou prostě statistiky, já nevím, co o tom dál říkat, to se může na to podívat víceméně každý. Je to k ničemu, nevím, jestli
Jako může být zajímavý tyhle ty údaje, koukat, porovnávat, ale kdo by to, koho to zajímá? Většinou lidí, většina lidí to bude chtít zahrát. Fajn, tak já si myslím, že jsem vám představil Battlelog, dá se říct, no, plus minus do detailů. Ukázal jsem jeho plusy a minusy, no klasicky, může se vytvořit emblém. Klasiku asi dělám vždycky českou lajku. Dáte obdélníček. Protáhnete. Dáte do poloviny. Uděláte to samý. Tak narychle bych mohl vytvořit, no. Třeba, fajn, tak teď dáme. Dáme to. Tak, to bílý a teď trojúhelníček. Jo, jasně. A otočit, když s tím chci. Jo, takhle. Super. Tak tady můžeme udělat také český, no tak to máme polský, ale to se brzy změní. To je moc, teď spíš do šířky. Takhle uděláme to víceméně na čuníka. Tak a fajné. No, můžeme říct, že to se z toho můžeme doládit, aby to bylo přímo z kraje. No, takže můžete si vytvořit vlastní logo, chaty, nebo jak je to přímo osoby, já nevím. No, dejme tomu. Tak to uložíme. Emblem save use. Tak ano. Emblem save. A teď dáme use. Emblem save. Fajn. Tam asi nic moc jiného neřekne. Custom. Doctext. Tak můžeme si upravit známky. Jo, jasně, to je unlock. Equip. Fajn, vybavíme se. Doctext save. Si tady jako můžeme nějak spatlat. Já jsem to předtím. O, Barbaros. Jo, jasně, můžeme si vybrat Čechy. Fajn. Jestli tady někde česká lika, no ale počká, to se tady bouduje, to se 3 dny. Tady, co za, tak fajné. Budeme se chlubit tím, že jsme Češi. A tak já myslím, že to je víceméně, no o tom, tohle to, co víme, že nefunguje. Ale pšt, je to tajemství. Tak jo, podle mě jsem představil všechno, co lze na Battlelogu udělat. Jo, o tom ještě nemůžete hlasovat. No, odhlasuju to až později. Tak jo, pokud se vám video líbilo, tak můžete rozhodně zanechat, no nevadí, tak blbě. Můžete zanechat like nebo koment, je to na vás. A jestli bude zájem potom ještě o další videa, tak mohu ještě něco natočit, tak každopádně počítám, že po takovém videu ještě vyjde video jako klasickýho vojáka. A potom to vyjde jako video, jako diváka. Že bude to na 3 části, tady byla první část, kde jsem se zaobíral pouze Battlelogem na Battlefield 4. No, abych mohl ještě ukázat potom, no není třeba, to už všichni máte. Fajn, a já si teď budu zahrát, takže já se s vámi loučím a u dalšího partu z této hry opět naslyšenou. Takže čau.